Proč se na nás Dobrý. koukal? Nevím, ale tak tady máš ten tady našel další kamen, tak to tam pojď hodit. No já! Jsi se trefil vedle. Počkat, tak... You have one job. To nic neudělalo, to je doslova slabší než tamten. ne? Au, mě to spadlo na nohu. Moje noha. Proto to Tak spadl popípek. Moje noha. Já se lekl. Doufám, že s tím kamenem už to... Tak druhý kámen, já míním něco zkusit. Počkej, uřezat to. Kde je to v pohodě, tak já prostě udělám tohle. Co tam chceš udělat? Prostě to rozbít? No. No tak to asi nepůjde. Pojď, já to jdu. To nejde doslova, to nejde nic. Říkám ti, že bychom tam na to hodili panelák a ono se tomu nic nestane. Počkej, já zkusím tady to rozbírat. To nepůjde. Čeho to je? To je normálně silnější než auto. Já říkám ti, že teď to zvednu v pohodě úplně. Ty kráso. Já to zvedám v pohodě. Ty kráso. Já Tady dovolím. To nic nedělá. Nic, to nikdy nic neudělá taky. To už je čtvrtý video. Čtvrtý crash test. A ono nic. Mně něco napadlo. Jediný, co je jeho slabina, je popelnice. Cože? Tam tuď se nikdy nedostane. Ale prostě já chci udělat crash test, takže já prostě to tady musím mít, protože já si crash test. To bylo za zvuky, že? Tady normálně stavěli školu a vole po roku už... Proč je tak nádherná ta škola? A jo, naše škola vypadá jak středověková, to vypadá úplně z budoucnosti, ale tady je dobrý kopec, No ale není dostatečně dobrý, aby jsme to rozbili. A to se neházej to na mě. No nebo já ne. On se to je teď už, to je zase další, to už je čtvrtý crash test. A pořád, Oni tam mají televizi. jo, to je kino, to je kino. Oni tam mají kino. To se zase nevejde, to bude pátý crash test. Do prčic!